No tak pojedu v pondělí, no. Ale prosím tě. Ale a dost. Radko, pokládám telefon a dost. Já prostě nebudeš mě mrdat za takovýhle píčoviny. A dost. Nebo mě fakt nesereš. Zavolej si matce, že tam zítra přijde ten oběd, já stanu ráno dřív a půjdu si to udělat, abych byl, já nevím, 10 doma a mohli jsme k týchyni na ten oběd. Jo? No. Tak přestaň vymýšlet takovýhle kraviny. Vymýšlíš. Až do toho koupíš plnou nádrž a já ji pojedu zbytečně do Prahy tam a zpátky, tak pak můžeš deškovat. A taky nemůžeš, protože ti do toho hovno. Ale teď nemůžeš říct ani píp. A dost. A prostě už se z toho nebudu se s tobou o tom vůbec bavit. A neskoušej tohle něco otevřít jako debatu, až přijdu domů. To mě opravdu maximálně vytočíš a nasereš. Nasereš jenom po telefonu a to stačí. No, tak tam zavolej tí matce, že tam zítra přirazím na ten oběd, já si to ráno pojedu udělat a čau teda. A nějak se sedem doma, já nevím, kolik ty přitáneš, ty přijdeš ve 8, 9, nevím. Já jsem teďka u žiďáka, tak si jim jdu dát 2 cigára a jedu do Nymburka natankovat. Stavím se asi umýt jenom kola ještě, nebo to udělám asi zítra. Tak se stavím natankovat akorát a pomažu pomalu domů. Tak se usedem doma. Jo? No co telíš, jako... Telíš, tak se způsobíš sama. Bože, já fakt to nemám zapotřebí, ale maximálně to nemám zapotřebí. Jako 14 dní se nevidíme a ty mě teďka hned se spacáš za to, že jedu zbytečně do Prahy. Je to úplně jedno, jestli jedu zbytečně. No? Díky to... A můžeš mi říct, co teďka dělala s telefonem, kde jsem měla položený? Kde jsem měla položený, doprve, teď jsem to říkal. Já ti říkám, tak mě to neopakuj 20krát, já ti říkám, že ráno stanu, 10 jsem doma a pak jedeme ke kříni na oběd. Teďka konec. 10, když budeš připravená, tak jí řekni, že v 11 jsme tam. Jo? No, já se o tom prostě nechci bavit, o ničem. Jako... Bože, jak se těší domů, vole, a teď už se mi tam ani nechce zase. Půjdu zpátky do kamionu, bude mi fakt líp zase. Pojedem do Králík večer. Ale tak jo, tak čau. No nevím, co budeme mít k jídlu, no tak jak pojem až přijdu domů, jak pojem na pizzu, nevím. No tak já až přijedu domů, tak si na pizzu. Jako teď taky chceš práci, tak... No tak si sejdem doma, jako... Tak až přijdeš domů, tak se sejdem doma, ať můžeme mít 9 na tu pizzu, nebo 10, nebo já nevím, kolik. No tak co to řešíš? No. Tak sama nevíš, kolik se dostaneš domů a teď mě řešíš, no tak... No, tak já jsem do 9 doma taky určitě. No, na jídlo. No, počítej s tím, jak si nic nejest, nebo nekupuj si nic a skočíme na tu pizzu. No ne, tak jako ti to říkám, ježišmá, abys mi se neřekla, že domů, že jsi najedená a že už se ti nikam nechce. No. Ježišmá, já mám taky celý den jsem nežral. Co s tebou mám řešit ještě za věci? Říkám, že půjdem 9 hodin na pizzu a půjdem 9 hodin na pizzu, ne? No tak nepůjdem na pizzu, když nebudeš mít hlad, ježiš, mě to je jedno, já jsem celý den nežral, tak já jsem říkal nejíst. No, dobrý, tak ahoj, prosím tě, zavolej těm vašim, a mě už radši ani nevolej, to bych tě musel zabít po telefonu. Jistě, no dobrý, no, tak mě zbytečně nepruť a bude nám obou fajn. No, jistě, a proč? Jo. Ale tak jo, tak ahoj. Jo, zavolej zítra, že jsme v 11 tam, když se ty vyprodají do 10, tak v 11 jsme tam. Jo, tak jo, ahoj.